Období svatomartinského vína je velmi důležitou částí roku nejen pro vinaře, ale také pro milovníky tohoto nápoje. Tradice s ním spojená byla v České republice obnovená v 90. letech a od té doby pevně zakořenila v mnoha moravských obcích. Také Šardice nejsou výjimkou. Příznivci dobrého vína se tu pravidelně scházejí, aby společně oslavili mladou úrodu. A nyní bude požehnání, modleme se. Pane, požehnej toto víno. Ať je k radosti a veselosti, ať je to pro pozbuzení pro celou tuto společnost, nebo ty žiješ a králuješ na věky. Děkuji. Amen. Jako již tradičně svěcení mladého vína. Někdy nám to vyjde před svatým Martinem, tak jsou to mladá vína, někdy po svatém Martinu, takže jsou to svatomartinská. Nicméně je to tradiční ochutnávka, kterou jsme spojili se slavnostním aktem žehnání vína, kterou provádí náš místní farář. Církevní svátek svatého Martina prožívá na mnohých místech svou renesanci a jeho nedílnou součástí také je žehnání vína. To se žehná, aby člověku sloužilo jen k dobrému. O tyto a mnohé další tradice, spojené s vinařskou kulturou, se stará Mendelův spolek. Jak jistě vidíte, máme to systémem uprostřed velký stůl a samoobsluha, že si každý nalije, co mu hrdlo ráčí a vybere si ten samý vzorek, který se mu líbí. Máme tu asi 142 vzorků, potažmo je to asi 200 lahví, takže si myslím, že to je dostatečné množství na tuto návštěvu, aby se uspokojili jejich chuťové pohárky. Tak úroda už všichni víme, že byla dobrá, řekl bych nadprůměrná. A teď právě chutnáme, co se z toho dá vyrobit, že každý vinář si pak z toho může vyrobit něco lepšího, něco horšího, takže vypadá to zatím dobře. A zapojují se všichni vinaři tady ze Šardic? Ano, protože máme asi 20 členů spolku, takže ti jsou v podstatě tady povinně. I s tím povinným přídělem na vzorky, ale samozřejmě dávají i místní a okolní a i ti, kteří nejsou členové spolku, protože je to opravdu první možnost srovnání letošních mladých vín v jakési konkurenci těch ostatních, aby si člověk udělal obrázek, co kdo dělá, jak to chutná, jak to voní. Ačkoliv je ochutnávka mladých vín spíše komorní akcí, má své stále příznivce a to nejen z blízkého okolí. Šardice jsou vinařská obec a tak bylo opravdu z čeho vybírat. 17. ročník nabídl nejen bohatou úrodu, chybět nesměla ani cimbálová muzika. Jakou tradici tady mají svatomartinská vína tady v Šardicích? Svatomartinská vína neřeknu přesně, ale řekněme, začaly se dělat někdy po té revoluci, až se zase vinařství začalo dostávat do toho svého kurzu a od té doby pravidelně rok co rok děláme toto setkání s pravidelným toho svěcení vína a ochutnávání těch mladých vín. Lidé si to pochvalují, vrací se, ti, kterým přišli třeba jednou nebo dvakrát, potkáváme je tady už po desetiletí pomálu a vždycky si s nimi rádi popovídáme a jsme rádi, že naše Šardice zase navštívili.